kdy každý z nich v těle umístil tak, jak chtěl. Takže klidňánko, jo? Bůh si umístil údy, jak chtěl. No. Kdyby bylo všechno jedním údem, je 19. verš, kde by bylo tělo? 20. Je mnoho údů, ale jedno tělo. Takže to všechno, všechny ty služebnosti spolu souvisí nějakým způsobem, jsou části jednoho těla, to musíme pochopit. Jo? Když se Saul obrátil, nepřišel k němu jeden z apoštolů z Jeruzaléma, aby mu posloužil, nýbrž jednoduchý věřící z Damašku, jménem Ananiáš. Ne? Speciální jeden autor, doktor Bill Hammond, Američan, myslím, jo? Máme v němčině Den svatých od něj, Den svatých, v češtině to není, jo? Speciálně vypracovává a píše o této všeobecné službě věřících, této knize. Jo? Podtitul této knihy je Vystrojení svatých pro jejich revoluční službu. Revoluční služba, vystrojení svatých, všech, všeobecná služba věřících, o tom teď mluvíme. Jo? A on cituje z knihy Daniel například, Daniel 7.18. Ale králování obdrží svatí nejvyššího a ti budou královstvím vládnout až na věky, ba na věky věku. To jsou úplně eschatologické dimenze v tomhle tom. My máme budoucnost, sourozenci. Aleluja. No, aleluja, to jde dál. My nikdy nezemřeme. My zemřeme tělesně, ale ne, tvůj duch a tvoje duše přece nikdy nezemře. Aleluja. Pan slibuje jednomu, kdo dobře zacházel s talenty, a ano, dobrý služebníku, ty budeš pánem nad 10 městy, ne? Přibližně asi tak. Jo. Kdy? Kde? A na co to zůstavuje? Zřejmě na tisíciletí království, ne? Nebo Daniel 7.22. Až přišel věkovitý a soud byl dán nejvyšších, soud byl dán svatým nejvyššího a nadešla doba, že to království ovládli svatí. Ne apoštolové, ne jednotlivé dány služebnosti, svatí. To všechno jde tím směrem vybudovávat věřící. Daniel 7.27, ještě poslední citát. Zatímco království a vláda i velikost všech království pod nebesy bude dána lidu svatých nejvyššího. Jeho království je království věčné a všechny vlády jej budou uctívat a poslouchat. Aleluja. Dobře, služebníci tedy ať slouží, proto jsou služebníci. Pořád mluvíme ještě o všeobecné službě věřícího. Naše identita není v naší službě, nýbrž v Ježíši. Měli bychom být v něm nasyceni a ne skrze tu službu. Nebo výsledky naší služby. Když nás Bůh povolal, nemůže nám to nikdo vzít. No to budu jeden příklad citovat o tom, jo? To budete zírat. Jo? Musíme to přijmout a pokořit se před Bohem. Po přijetí našeho povolání jsme nejdřív jen hrubý materiál, není to tak? Bůh nás stvárňuje jako hrnčíř svou nádobu, on si nás používá, on nás ochraňuje a on přivede naše začátky až do konce. Teď mluvím o tom speciálním obdarování nebo o té kombinaci obdarování, který můžeš mít jako věřící. To nejrůznější vůbec. Všichni sloužíme, každý tím, čím byl obdarován. Filipským 2.13. Neboť Bůh je ten, který ve vás působí i chtění, i činění podle své dobré vůle. Bůh nechť je oslaven na začátku, uprostřed i na konci. Proto je tak důležité uctívat Pána. No? Riskoval přece něco, když tě povolal. Riskoval Bůh něco, no? Je připraven nést také následky. Víte, to může vést k zamyšlení. Věří vlastně Bůh? Jo? Věří v nás? Totálně. Co je víra? Je totální přesvědčení v neviditelných věcech. Jo? Když ještě nemáš průlom v jednom směru a tam a tak. Jo? Přesto Bůh věří v ten tvůj průlom. My máme vždycky pořád vlastní vůli a můžeme se zablokovat a můžeme vnitřně jakoby říct ne. To jako jo, a Bůh nás nebude manipulovat. No? Ale on v nás věří. Bůh věří totálně. Když vytvořil svět,
tak řekl, budíš světlo. No on si musel přece to světlo představovat, že ono musel vidět už ve víře, není to tak, Bůh věří totálně, Bůh věří v tebe a v tebe ve mně, Bůh v nás věří, sourozenci, nesklamme ho, amen. Přece. Amen. Haleluja, to je, Bůh otec nás totálně miluje, my jsme jeho děti, každý správný otec se stará o svý děti a chce pro ně to nejlepší, aby dozráli, aby dospěli do svých povolání a tak dále. Nepotřebuješ osobní ambice, choď v duchu a ne v těle. Bůh dává pro daný úkol i potřebnou milost. Existuje milost ke spasení z hříchu? Máte na nástěnce, výborně, jo. A také milost ke službě, to je uschopnění k naplnění duchovního povolání. Jsou to přece dary milosti, které Bůh dává. To jsou všechny dary milosti. Jo? On se rozhodl, že to tak udělá. To jsou dary milosti. Existují rozdílné stupně milosti ke službě. To mám z jedné literatury. Mimochodem jsem vám ještě zapomněl říct, když budu mluvit, ale já budu mluvit míň o apoštolech, ale máme jednu knížku ve slovenštině od vašeho mentora, nebo jak bychom ho nazvali, jo, Apoštolská služba. Znáte tu knížku? Je to fantastický. Akorát je to tlustý a takový se to musí rozstřídit a nedá se to hned obsáhnout. Jo. Musí se to prostudovat. No a myslím, že z této knížky jsem převzal toto, jo? Abych doložil rozdílný stupeň milosti ke službě. Praktický příklad je tesař a chirurg. Víte čím? Oba pracují s pilou. Dobrý, ne? No a tesař, ten jede, mašina veliká taková pila. Ufro, ne? A ten chirurg si veme maličkou pilku a amputuje třeba nebo tak, no ten se musí strefit, ne? Nepotřebuje ten chirurg trošku větší milost na tu činnost, no. No s tou normální pilou můžu i já řezat dokonce, jo? A jenom musí návat pozor, abych si neříz do nohy, jo? Ale já to tím jsem chtěl naznačit, že nejsem tak moc praktický, ale nemusíš mi přijet do Berlína pomáhat na domě, ten dom už stojí 20 let, jo? Ale Pavlovi musíš přijít pomáhat na dom. Potřebuješ, jo? No, trošku, no. OK. Apoštol Pavel potřeboval vyšší stupeň milosti, protože musel zdorovat extrémním útokům od nevěřících, například kamenování, ne? To není příjemný, to je kamenu, ne? I věřící. To tady vedro, ale to je oheň. Fire, to píte nebo co? Ne. Tu svatý ti mohli navracet. Já to jsem četl o Fedbum na mence. Vy, si rukávě, ať se to zastaví, ne? Jak už kterou jsem měl v třetí třídě, ne? Fedda Mravenec. On byl trošku pionýrský, ale dobrý byl. No. Máme taky pionýrský rukávě. Amen, amen. No. Ještě k tomu Pavlovi, 2. Korinským 12, 8 a 9. Kvůli tomu jsem třikrát prosil pána, aby to ode mě odešlo. Ale on mi řekl, stačí ti má milost, neboť má moc se dokonává ve slabosti. Sourozenci, my nemusíme být siláci. My nemusíme mít takový to k tomu sloužit pánu, to přirozený obdarování. Někdo je skutečně strašně chytrý, když se narodí už a umí počítat už ve 4 letech a číst, já nevím kolik, a to jsou také obdarování, ale přirozená obdarování. Ale na duchovní službu nepotřebuješ být chytrý, strašně inteligentní, pán si to bude používat, zcela nepochybně, to není negativní, ne? Ale potřebujeme milost, potřebujeme. Nederme se,
sourozenci do nějaké služby, do které nejsme povoláni. Já jsem se nedral o to být pastorem toho sboru, který jsem založil. Oni ty moji spolu starší mě tím, jako oni řekli, oni si to udělali lehký, oni řekli, no kdo by to mohl být jiný než ty, jo? Protože oni vůbec pastýřky taky nebyli, ale já taky ne. No jo. Modlo to netrvalo, ale jo. Tak jsme to rozpustili a dal jsem se do cestovní služby různý. Takhle, založili jsme Go East, jo, a já, když 3 týdny někam nejedu, tak už jsem z toho nervózní doma, jo. A naštěstí beru manželku se od Estonska, jde vždycky se mnou, jo. Nedereme se do služby, do které nejsme povoláni, to způsobuje chaos a je to, hlavně pokud jde o patero služebnosti, někdy i životu nebezpečné, což vám teď doložím. Teď ještě krátce něco. Vy znáte vizitky takový, máte možná třeba vlastní vizitku a tak. Jo? Takovou maličkou kartičku, o něco menší než tohleto. Ne? Třeba tohle, vizitka naše sporu. Pozor na tituly a na vizitky. Jo? Například tady mám pár takových příkladů. Prorok bystrozraký. Hezký titul. Ne? Nebo prorokyně Libuše Pražská. Čestám, že by někdo ti napříjmil cedulku a ti to tam bylo napsané. Já jsem dostal před lety takovou vizitku a tam měl skutečně, tam přijel jeden mladý muž, Němec to byl, a přijel z Jižní Afriky, kde byl několik let, no, a na jeho vizitce byl napsaný, že je apoštol. Mám říct, co udělal takovou zajímavou věc, jo. Přišel do našeho sboru jenom na návštěvu nebo tak, jo. No a tam o přestávce kouřila nějaká žena, jo. Ne, že bychom v těch sboru měli kouřící ženy, ale ona, jako některý jsou čestý, tak. On člověče přišel k ní, no, nikoho se na nic neptal, tak strčil jí prsty na jazyk, jo. Spoutával demona kouření, jo. No a ona se z toho zhroutila, jo. To znamená, byla z toho nějak osobně úplně zraněná nebo tak, a vůbec kouři nepřestala taky nebo tak, no tak, tak co s tím, a tu cedulku jsem měl pořád, no. Po letech jsem ji jednou omluvil, a proč to už není, jo, má sbor nějaký a snaží se a tak, jo. Nic proti tomu, kdyby byla apoštol, no to, co, jak jedná, to zrovna nebylo takový nějaký příkladný, ale takové věci jsou na cedulkách, nebo Eliášova služba posledních dnů, ne? Nebo apoštol František Novák Veliký, no? Co představ, tak co s tím? Měli bychom se vyhýbat také dvěma extrémům, pořád mluvíme o všeobecné službě věřícího. Individualismus, to je něco jako v Soudcům 21-25. V oněch dnech nebyl v Izraeli král. Každý dělal, co bylo v jeho očích správné. To je hrozné. To je anarchismus. Jo? To Bůh nikdy nechce. Ale druhý směr, kolektivismus, moc je v rukou několika jedinců nebo jednoho jediného ve sboru a dochází k vnější kontrole lidí. To není plán pána pro křesťanské sbory. Ježíš nikdy nikoho nemanipuloval. A ty jeho učedníci kolem něho, ty dělali paseku a chyby a to bylo hrozný úplně, jo, ne? On je pokáral samozřejmě, on je vedl nějak, jo, ale nehudroval na ně a no. Bůh nebere nikdy své povolání nazpět. A teď vám něco budu demonstrovat nebo číst, jo. To je velmi překvapující, hlavně ta povolání v těch služebnostech. Jo? Protože to platí i tehdy, když služebník s darem služebnosti se míjí vlastního obdarování a sahá ambiciózně po jiné služebnosti, jako to bylo u Williama Branhama. Už jste o tom slyšeli? O tom, jak zemřel. To je
je to úžasný, je to pravda a to člověk utuhne úplně krev v žilách, jo. Prostě služebnost si nesmí dovolit sahat po jiných služebnosti nebo po obdarování, které nemá. On to činil, on totiž byl totální evangelista, měl úžasná uzdravování. O tom vůbec číst, jaká uzdravování byly Graham měl, to je úžasný. Ale on byl úplně obyčejný prostý člověk a on musel mít nějaký mindráky v sobě ještě nebo něco a on chtěl být víc ještě, jemu nestačilo to jak ho pán používá, on chtěl být prorokem ještě a učitelem. On začal vyučovat a on začal prorokovat a nesmysly takový. A oni nevěděli, jak ho, tehdy bylo takové hnutí uzdravování pod vedením, jak se jmenoval? Lordona nějakého. No a každopádně oni ho se ho ptali, nebo dokonce se ho počkej, to tady budu mít textu někde. Jak umřel William Graham? Je to přeloženo do češtiny z německého vydání americké knihy Boží generálové od Roberta Liedona. Jo, my už to máme v Německu, máme 5 už a vy nemáte ani jednu, jo? Když najdeš někoho, kdo by to vydal, to je tak důležitý pro službu. Jo? To popisuje ty velmi silné stránky těchto generálů božích, ale i jejich slavosti a to je tak důležitý, aby jsme si dali pozor, sourozenci, abychom nedělali ty samé chyby jako on. No a tady jde konkrétně o toho Brehma, abychom... Brehma. 18. prosince 1965 jel Brahamových syn Billy Paul, on se jmenuje Billy Paul, musí to dobře rozlišovat, jo? Billy Paul Brenham sám ve vlastním autě a za ním jeho rodiče, to znamená William Brenham a jeho manželka, v druhém autě přes Texas do Indiány po nějakém shromáždění, jo? Takže jedno auto s tím synem a druhé auto s těmi rodiči. Nějaký opilec, řidič, jel tak blbě, že skoro narazil do toho prvního auta, do toho Billy Paula Brenhama, ten ale stačil ještě se mu vyhnout. Ale do toho auta těch rodičů Brenhamových, rodičů toho syna nebo toho manželského páru, narazil plně, na plnou pecku. No? Srážka byla frontální. Ten syn se okamžitě otočil a přijel k místu srážky. Když vyskočil z auta, viděl, že jeho otec prolédl předním sklem a byl vražen zpět do auta. Když si svého otce přesněji prohlédl, zjistil, že má řadu zlomenin, ale ještě žije. U své matky ale nenašel žádný puls, byla zřejmě mrtvá. Najednou se začal Brenham, ten jeho otec, hýbat. Když poznal svého syna, zeptal se, je s maminkou vše v pořádku? Míněna byla jeho manželka, jo? On byl nevlastní syn jejich, jo? Ale aby jsme pochopili, o co jde. A Billy Paul odpověděl, tatí je mrtvá. A teď se na to podívej, o co nám jde? Pán nebere svý obdarování zpět, i když Brehem už byl sektářem, už začal z toho sekta být. Jo. Oni nevěděli, jak ho mají oslovit vůbec, jo, spolupracovníci. Jo. Byl neoslovitelný. Brenhem vyzval svého syna, polož na ní mou ruku. Billy Paul, ten syn, uchopil Brenhemovou krví zalitou ruku a položil ji na svou matku. Okamžitě se vrátil její puls a probudila se znovu k životu. Brenhem ležel ještě 6 dní v komatu a zemřel 24. prosince 65. Jeho žena přežila. Hnes Hagin byl toho názoru, že Bůh Brenhema, otce uzdravovacího probuzení, musel vzít ze země, protože nezůstával věrný svému duchovnímu povolání a začal vyučovat. Lindsay, to byl vedoucí toho hnutí uzdravování. No? Lindsay, vedoucí uzdravovacího hnutí, se jednoho dne neohlášen vynořil před Brenhamem a zeptal se ho,
proč nezůstáváš u svého úkolu a nesloužíš dál dare, které ti Bůh dal? Zůstaň při nich, nepokoušej se přisvojit si tuto jinou službu. Branham jenom odpověděl, ano, ale já chci vyučovat. Komentář Lidona v této knize. Branham měl neuvěřitelný dar uzdravování. Protože mu ale chyběly základní znalosti z Bible, dostal se se svým učením úplně mimo. Nevědomost není žádný dar z nebe, je to tak? Hlavně tehdy ne, když tvá slova ovlivňují masy lidí. Dodneška jsou v Africe branhamisti, hlavně v Africe, tam je hodně sporů branhamistických. To je sekta. Ne? Bůh dal Branhamovi úžasné obdarování, které nemohl vzít nazpět. V podstatě byla Branhamova smrt Boží milost, protože Bůh zřejmě Branhama ochránil před věčnou smrtí. Podle 1. Korinským 5.5 vydejte takového člověka satanu k záhubě těla, aby duch byl zachráněn ten pán. Potud tedy je to dost otřesné, sourozenci, ale je to důležité, abychom pečlivě zacházeli s našimi obdarováními. A ti říkám, jestli máš dar služebnosti, je nějaký dar ze služebnosti, tak služ ve svém obdarování. Takový evangelista, ja? On si neustále vymýšlí krásné evangelizační věci. Evangelisté neevangelizují jenom, nýbrž přece vybudovají tělo Kristovo ke schopnosti evangelizovat. Ja? Ne? Drž se svého povolání. To platí i pro ta jiná obdarování, ale obzvlášť pro dary služebnosti. Teď budu mluvit o působení 5 darů služebnosti ve srovnání. U všech 5 se jedná o vůdcovskou a vystrojující službu. Jde o dary vzkříšeného Ježíše své církvy. A tito služebníci jsou zodpovědní Ježíši, hlavně hlavě církve. Jo? Dary služebnosti uděluje sám Ježíš, nejsou nikdy nikým jiným udělovány a nedají se získat ordinací vložením rukou a podobně. Dary služebnosti se neordinují, jo? To znamená, není shromáždění, kde se řekne, ty jsi teď, my tě jmenujeme evangelistou nebo tak. Ne. Jo? To je věc Ježíše. Často jsou tito služebníci v cestovní službě, nemusí to tak být. Existuje i služebnosti ve sporech, hlavně ve velkých. Jo? Hlavně apoštolové, proroci a evangelisté a slouží svatým v celosvětovém těle Kristově, nebo národně, vlastně nějakého národa. Každý z 5 darů služebnosti je jiný, specifický a působí rozdílně. A tyto dary musí spolupracovat a musí se tomu naučit spolupracovat. K ilustraci rozdílného působení těchto darů se dá použít obraz ruky nebo rukou. Tak jako jsem už jednou vám ukázal teď tu folii pro jiný příklad té jedné řady služebností. Tohle to mám taky, to myslím od Mohavíra nebo od toho Hemona. Jo? Tak a teď budem trošku demonstrovat. Ano, od Hemona to mám. Jo? Svatí jsou údy těla. No? Údy jsou stacionární a omezené ve své funkci vzhledem k ostatním údům těla. Jo? A údy těla různé potřebují službu rukou. Ruka může, je to tak, bez problému dosáhnout ke všem údům těla a sloužit jim. Jo? Na hlavu a na patu a všude. Jo? To je fantastické naše ruce. Paže a ruce. Ne? Takže teď se podíváme na ten příklad, kde se dá demonstrovat ty dary služebnosti. Tak pojďme se na svou ruku. Jo? Teď na těch 5 prstů. Ano? Tak pojďme se. A teď. A kdo je tímto demonstrován? No, kdo je ukazovák? Izajáš 30:21. A na vlastní uši uslyší za sebou říkat, to je ta cesta, po ní jděte, ať se dáte napravo nebo nalevo. To je prorok. No, jo. To je všechna demonstrace.
ale to si to můžeme dobře zapamatovat. Prostředník je nejdelší z tvých prstů, je to tak? No, kdo by to mohl být? Kdo stojí na platformě nějaké a mluví k 10 000 lidem? Evangelista, jo? Ten má nejdelší dosah nějak, ne? To je evangelista, OK? Nejlíp se cítí na bojišti, ne? Evangelisté mají hodně zázraků, uzdravování také. Prostřední, jo, to už mám. Prsteník, o, není to krásný, podívej se. Co je na tom prsteníku? To je prsten, to je přece znak manželství, ne? A to je pastýř, on je manžel svých oveček, jo? My chceme konec konců dojít k tomu apoštolovi, abychom ho vysvětlili, takže uvidíme, už tři jsme už odhákli. Teď ještě malíček. Ten je malý, ale stará se o balanci ruky, jo? Aby ta ruka nebyla tak nějak moc tak učitel je naprosto nutný pro církev. Učitelé jsou úžasně důležití. Jo? Také jsem to čet někde, taková představa, to není úplně nakazatelný, ale kdyby jsi náhodou měl zacpaný ucho trošku, jo, a neslyšel jako moc, tak jenom maličké můžeš to vyčistit trošku, jo. Aleluja. No ale teď je úplně jasný, co nám zbývá ještě, je ten palec. A ten palec je opravdu jiný. A my jsme četli nejprve apoštolové, a potom proroci. Je silnější než ostatní prsty? Může se dotknout všech ostatních prstů, což nemůžeš říct o těch ostatních. Může se skřečovitět a něco udělat, jo, ale to není pořádný dotknutí, ale to je ťup, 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 jo? Takže to je zvláštnost toho apoštola. Ne? Bez palce nemůžeme šplhat po tyči. Když nemáš palec, tak se nevyšplháš po tyči. A budeš asi odpovozený od tělocviku nebo něco. Ani na vojnu tě neberou. No? Když je to nutné, může apoštol sloužit i jako, to je zajímavé, jako prorok, evangelista, pastýř a učitel. Ne, že by to musel být, tím být, ale může tím sloužit. No? A pro ně je charakteristická stabilita, a také ale flexibilita. No? Ta ohebnost, flexibilita. Všechny prsty jsou ve stejné rovině, palec není nad nimi, to znamená, palec není šéf, apoštol není šéf, apoštol nebude šéfovat ostatním služebnostem, jo? A naopak, apoštol je služebník všech, jo? Ne? Jako přišli si, nový zákon, Pavel, jo? Ten byl, oni si o něj potírali nohy, jo? Úplně jako rohoška byl, a tam ho kamenovali, a tam na něj nadávali, a tam, no. Ne? Ale je stvořen k tomu, aby si jeho pomocí mohla ruka plně fungovat. To znamená, chybí-li nám apoštolové, tak, a to je obraz pro tělo Kristovo, tak ještě nepoluje plně tělo Kristovo. My jsme ještě nedospěli plně k poznání Krista. My jsme ještě nedozráli. A to je věc pro poslední den, nebo poslední týdny, poslední měsíce, pro tu naši dobu. Ne? Dlouho musela Ježíšova ruka, pětinásobná služba, fungovat jen omezeně s třemi a později potom uznání těch proroků se čtyřmi prsty. 1. Petrova 5, 5 a 6. Stejně se vy mladší pocítíte starším a všichni se oblečte v pokoru jeden vůči druhému, neboť Bůh se staví proti pyšným, ale pokorný dává milost. Pokořte se tedy pod mocnou Boží ruku, aby vás povýšil v příhodný čas. To je taky příměr v tom, jo? My jsme řekli, že v té ruce se demonstrují ty dary služebnosti. Pokořme se, postavme se pod služebnostmi, pod služebnosti, protože Pán je naplánoval k tomu, aby nás vedli dál k průlomu. Jo? Musíme to akceptovat. A když ty služebnosti nefungují, tak se musíme za to modlit. Jo? Teď nedávno v Berlíně byla taková nějaká menší konference a tam byl jeden pastor z Hanoveru nebo z Braunschweigu, jmenuje se Rust. On má větší sbor, 400 lidí, jo? A ten se v těch věcech vyzná. On řekl, že
on ví o těchto služebnostech a že to začali dělat tak, že v jejich vedení sboru si vysondovali, kdo by měl takový nějaký počáteční tendence k těm kterým služebnostem. Ne ještě byl vyvinutý evangelista, vyvinutý apoštol pro nebo tak, ale ty počáteční tendence, jak jsme o nich mluvili dřív, jo? A dali je dohromady a snaží se spolupracovat. A to je ale makačka, to nefunguje hned, jo? Aby služebnosti spolupracovali, no? On říká, to chce hodně pokory, jeden po druhým. Nikdo nebude šéfovat. No? Ne? Samozřejmě nakonec bude mít někdo to poslední slovo, kdyby jako něco, tak to bude ten hlavní vedoucí toho sboru, ale normálně rozhodují starší, ne? Takže z těch staršost a on pracuje takhle s nima a tím vyvíjí vlastně ty potenciální služebnosti. Teď chci krátce mluvit o apoštolech a prorocích jako zvláštní speciální skupině, která je vyjmenována na prvním místě a na druhém. Jo? Oni mají na rozdíl od ostatních tří darů služebností zvláštní úkol. Kladou duchovní základy pro stavbu církve, těla Kristova. Efeským, to musím citovat, to musím doložit. Efeským 2:19 až 22. Proto již nejste cizinci a přistěhovalci, nýbrž spoluobčané svatých a patříte do Boží rodiny. Byli jste vybudováni na základě apoštolů a proroků, kde je úhelným kamenem sám Kristus Ježíš. V něm se celá stavba spojuje dohromady a roste ve svatého svatyni v Pánu. V něm jste i vy všichni spolu budováni Boží příbytek v duchu. Představte si. Pro Boží rodinu, no, bez 19. platí, že jsme vybudováni na základě apoštolů a proroků. No a když tam žádný apoštolové a proroci nejsou, no kde je to vybudování? Samozřejmě to platí všeobecně pro církev. Jo? To je ale zvláštní úkol pro apoštolové proroky. Oni nejsou tím základem ve smyslu toho úhelného kamene, to je vždycky jenom Ježíš. Jo? Ale oni jsou další základ nad Ježíšem pro tu Boží rodinu. Celosvětová církev je zde zobrazena jako stavba. Ne? 21. V něm se celá stavba spojuje dohromady a roste ve svatou svatým Pánu. Ježíš je úhelným kamenem, absolutním základem. Na něm je pokládán základ skrze apoštoly a proroky. Až na tomto základě je stavěna církev. To vše dohromady se nazývá Boží příbytek v duchu. Když apoštolové a proroci neexistují, nebo když se proti ním brojí, no, to je ještě horší, jo? Ne? Když nemůžou klást základ, jak pak může být celá církev správně vybudovaná? A my se divíme. No. Třeba si řekneme, no málo jsme evangelizovali, to taky ale ještě není ono. Ten duchovní základ musí být v pořádku. Můžeme si představit, že ďábel, který přece zná písmo, ne, proti těmto dvěma darům služebnosti bojuje a sice jistě, že na celém světě, ale hlavně v Evropě, kde církev je tak slabá. Zatím jenom. To musí vědět, to je duchovní boj. No? Aby se tyto poslední dvě služebnosti nevyvinuly. To chce. Vlastně bychom se měli intenzivně modlit, aby prorocká a apoštolská služba prorazily. Vždyť jinak nemá církev směr, sílu, pomazání a duchovní vhled. To je to, co ta první církev měla. Nedivme se, nebo takhle, divme se. Jo? Často se divíme, čím to bylo, že ta první církev během několika málo desítek, málo sto let obsáhla celý tehdejší svět. To byly průlomy, to byly zázraky, sbory, tisíci členské sbory tam byly, ne? Ty jsme teď v tom Efezu, ne, Pavle a tak, jo. Jak to bylo možné? No protože to bylo všecko, protože fungovaly služebnosti, protože to všechno bylo na božském základě, ta stavba Boží byla na základě proroku a apoštolů, kteří tam byli, jo. Učedníci se nerodí potom, nejsou trénováni a tak dále. Vy s Efeským 4:11, to byl ten účel daru služebnosti. No to potom nefunguje. To. Když tak se obrátí pár lidí, ale nezvládne to z nich udělat učedníky.
zmizí někde. Jo? To chce nějaký duchovní průlom, sourozenci. To se nemusíme namáhat, makačkat, jak co ještě mám udělat, ještě se vylepším a jiný vlasy si udělám. A jo, mladý, no tak to jo. Si musím udělat jiný účes a tak. Zapomeň to, to je duchovní základy musí souhlasit. Efeským 3:3-5. Že mi bylo ve zjevení oznámeno tajemství, jak jsem o něm předem krátce napsal. Z toho můžete při čtení rozpoznat, že píše Pavel, že rozumím tajemství Kristovo, které v jiných pokoleních nebylo lidem oznámeno tak, jako to nyní bylo duchem zjeveno jeho svatým apoštolům a prorokům. Na tato zjevení ještě čekáme. A na jiných částech světa je mají, a tudíž tam taky jsou různá probuzení a tak dále. Úplně na závěr něco málo o apoštolovi. Na příkladě Pavla. 1. Korinským 3:5-11. Teď se blíží okamžiky, kdy už se musí připravovat nějaká skupina vynašečů, dlouhých kazatelů asi, a to když si nikdy nenapíšu, když jsem začal, jo, takže já ti nemůžu říct, jak dlouho mluvím, no. Ale opravdu už bude konec, ještě několik málo víc veršů. No. My to potřebujeme. No jo, chvála pánu. No. 1. Korinským 3:5-11. Kdo je Apolos a kdo je Pavel, služebníci, skrze něž jste uvěřili, jak každému dal pán. Já jsem zasadil, Apolos zalil, ale Bůh dává růst. Tedy ani ten, kdo sází, ani ten, kdo zalévá, nejsou ničím zvláštním, ale Bůh, který dává růst. Ten, kdo sází i ten, kdo zalévá, jsou jedno, každý však dostane svou vlastní mzdu podle své námahy. My dostaneme mzdu za naši službu. Jo? Když naši zaměstnatelé nám dávají odměnu za to, no, o co víc Bůh, akorát jeho boží odměny mají jiný charakter, jiné dimenze. Ne? Ten, jo, to už bylo, 9. Neboť jsme boží spolupracovníci, vy jste boží pole, boží stavba. Podle boží milosti, která mi byla dána, jsem jako moudrý stavitel položil základ a jiný na něm staví. Každý, ať si dává pozor, jak na něm staví. Neboť nikdo nemůže položit jiný základ, nežli ten, který je již položen, a tím Ježíš Kristus. Takže Pavel se tady přirovnává k moudrému staviteli na té boží, na té duchovní stavbě. A on klidně řekne, že je moudrý stavitel. A on se nenaparoval, takže on byl moudrý. Apoštol je stavby vedoucí, moudrý stavitel, který pokládá základ, staví v duchovní oblasti boží příbytek. Dobrý stavitel je přesný, moudrý a zodpovědný, staví podle božího plánu a dodržuje ho. Do detailu miluje pořádek. Koloským 2:5, neboť i když jsem tělem nepřítomen, přece jsem duchem s vámi a s radostí vidím váš řád a pevnost vaší víry v Kristu, píše jednomu z těch svých sborů. Je pro něj typické, že vidí celý boží obraz, a jste to zvláštní, apoštole, celý boží plán, celý obraz zjevený skrze Ducha Svatého. Prorok může jít do hloubky duchovního zjevení, ale apoštolské zjevení je všeobsáhlejší a všeobecnější. To je ještě ten rozdíl mezi apoštolem a prorokem. 1. Korinský 12:28 a v církvi Bůh ustanovil, jak jsme už říkali, nejprve apoštoly, za druhé proroky a tak dále. To není otázka hierarchie, apoštol je normální člověk s chybami. Jo? A nebudu mít ani svatozář, nepřijde, když přijde do místnosti, nebude očekávat nějakou zvláštní tleskání, nebo tak, to jsou úplně normální lidi, spíš, jak jsem už řekl, takový rohošky, jo? Takže si do něch očistí svý nohy, jo? Ale oni mají na to sílu od pána, to je taky to důležitý, jo? Pán dává tu milost toho obdarování, pro to obdarování. Ještě krátce k otázce. Ty už nemůžeš psát, veď? Ne, mě dopisuje tuška, tak se to tady ještě kolbu vydržel. Ale vrátíš mi? Vrátíš. No, to totiž
Tušky se tak rychle ztrácí, že jo? Ne? Ne. Tušky nikdo nekrádá? Jenom si je půjčuje. Jenom je zapomínáme v práci. Hm? To se nesmí, to ne. Ale to je to vám. Já vás stavím. Díky, pane. Tam to je Ďurko. K otázce poměru charakteru a darů, to je často takový spor. Jo? Co je důležitější, charakter anebo dary? Ty, co nemají dary, tak mluví o tom, že speciálně charakter, jo, a tak. A ty, co jsou obdarovaný, ani neví někdy jak, jo, tak nedbají moc na ty charakterové věci. K budování církve je nutné obojí, to není žádný spor vůbec mezi tím. Jo? Obojí potřebujeme. Možná je naše laťka očekávání apoštolů, protože jich v Evropě už tak dlouho tak málo, tak vysoká, že skoro jako bychom očekávali duchovní supermany. No? Je to i pochopitelné, protože Lukáš 12:48 říká, od každého, komu bylo hodně dáno, bude také hodně vyžádáno. A komu svěřil hodně, o to budou žádat více. Víte, já mezi tím měním svý smýšlení o apoštole tím, jak se tím jako zabývám, jo? Já jsem tím měl skutečně taky takovou první reakci, někdo nárokoval, nebo se o něm říkalo, že je apoštol nebo tak, tak to jsem okamžitě jako odmín nebo tak, až jakoby žádný skoro jako nemáme, ne? Německo, ale mezi tím už se na to dívám jinak. To je nebude mít nikdy, když tak to budeme reagovat. My musíme někde začínat, ne? Musíme se podívat po našich zborech, kde jsou ty základní nějaký předpoklady, kdo už jako čerstvý křesťan má někdy takový jakoby vidí věci všeobecněji, nebo by jel tam či takhle, ne? Misionáři bývají často apoštolové také, jo? A to misionáře můžeš poznat. My se tím musíme víc zabývat, to jsem tím chtěl hlavně říct, jo? Apoštol znamená vyslaný a poslaný, jak už jsme říkali. Ježíš byl poslán svým otcem na zem, aby přinesl spasení a budoval duchovní dům svou církev. Jo? A Židům 3:1-6 říká, proto svatí bratři, účastníci nebeského povolání, pohleďte na apoštola a velekněze našeho vyznání Ježíše, který je věrný tomu, kdo ho ustanovil, jako i Mojžíš, věrný v celém jeho domě. Ježíš je však hoden větší slávy než Mojžíš, tak jako stavitel domu má větší čest než dům sám. No. Neboť každý dům někdo staví, ale ten, kdo postavil všechno, je Bůh. A Mojžíš byl věrný v celém jeho domě jako služebník, aby dosvědčil to, co mělo být pověděno. Ale Kristus jako syn je nad jeho domem. Jeho domem jsme my, zachováváme-li si až do konce pevnou důvěru a chloubu naděje. To nesmíme zapomenout. Kdo je ten stavitel toho domu? Jeho služebníci, apoštolové a proroci vytváří tu základnu, ale ten úplný základ je Ježíš a on je ten, kdo staví ten dům. Apoštol je průkopník, apoštol je pionýr, zorává novou půdu. Petr byl apoštolem Židů, a Pavel by apoštolem pohanů. To byla jejich pole, oni se nemíchali do toho navzájem. Ne? Dále, apoštol aktivuje další služby, rozeznává dary v lidech a rozvíjí je. No? Vytváří týmy. Církev nebo sbor má být dynamickým pracovním polem. Nejen stavba, nejbrž i pracovní pole. No? Apoštol dbá na správné učení, a poznává falešné apoštoly, ty bystrostrachy, jak jsem vám říkal. Ne? Například Pavel říká v Kalenským 1:6, divím se, že se od toho, který vás povolal Kristovou milostí, tak rychle odpracíte k jinému evangeliu. Už za doby Pavla. On ten spol opustil a oni měli tendenci se obracet k němu. A přicházejí falešní učitelé, přicházejí falešní apoštolové. Ty shromažďují vždycky pro sebe. No a zakončím tím. Znamení, divy, zázraky a mocné činy jsou důkazy apoštolské služby.
A tím se manifestuje Boží království. V 2. Korinským 12:12. Znamení apoštola byla mezi vámi uskutečněna ve vší vytrvalosti, znameními, divy a mocnými činy. A podívej se do Bible, do Skutku apoštolů. Ty jsou plný zázraku, protože tam fungovala prorocká apoštolská služba a tam fungovaly služebnosti. No? A je otázka, proč máme tak málo zázraku? Jestli nám, je to proto, že nám chybějí apoštolové, nebo opačně, a tak či onak, něco nám chybí sourozenci, haleluja. Postavme, prosím, a postaňme, já se povodlím a pak tomu přidám Pavlovi. Haleluja. Pane, to bylo dneska vyučování a my jsme se zabývali tvým slovem, pane. A tvé slovo je totální pravda. Tvoje slovo má taky v sobě ten náboj toho nás změnit. Změnit naše smýšlení, pane. Haleluja. A my potřebujeme změnu smýšlení. My přijímáme dary služebnosti, speciálně přijímáme dar proroka a dar apoštola, pane, a my tě prosíme, aby si nás, já tě prosím i za tento sbor, i za celou republiku, aby si speciálně za tu denominaci slova života, která je v tom pokročila, a za jiné denominace, které jsou v tom, k tomu otevřené, aby v tom šli průkopnicky kupředu. Aby s nás v příštích dobách opravdu ty věci ozřejmě ještě víc a tak, abychom to mohli uchopit, abychom se za to modlili, pane, dej nám to jako břímě, abychom to promodlovali, protože jsme pochopili, dneska jsme pochopili, že nám něco chybí k tomu, abychom dospěli do plnosti, my jako věřící. Potřebujeme větší vybudovávání, větší schopnost vybudovávat učeníky, když se obrátí, haleluja. To je všechno, souvisí jedno s druhým. Tak tady stojíme, pane, my to přijímáme, my ti říkáme ano a my potřebujeme ty tvoji milost, aby se to realizovalo v našich životech, v životě našich sborů, v životě tohoto sboru tady v Pardubicích, v životě sboru v České republice, v životě sboru v Německu, pane, to platí pro celou Evropu. My jsme skutečně tím svým materialismem a tou nevěrou, když jsme přestali věřit na Bibli jako úplně jako kompletní, pravda, my na ní věříme, ale naše hlavní církve na to nevěří dneska, tak jsme z toho zblbli úplně a zapomněli jsme vůbec, že ty dáváš návody ve svém písmu na všechno, co je nutné. Haleluja, my to přijímáme. My tě prosíme o odpuštění, pane, že jsme byli takový nejistí ohledně těch proroků a apoštolů. My je přijímáme, pane. My víme, že se na to musí pracovat, že ty proroci musí pracovat. My chceme k ním přitakat. My říkáme ano, ano, ano. Přijímáme. Máme v republice začínající prorocký hnutí, pane. Možná to chce korektury, možná to chce skutečně moudrost vedoucích, moudrost jiných služebností. Dej to, pane, dej to. Haleluja, haleluja. Dej tu pokoru, dej ten průlom v těch charakterech, pane. Haleluja, aby to bylo tak dobře přijatelné, aby jsme z toho poznali toho Ducha Božího, pane. Aby to bylo málo tělesného, pane. Tak, jak to tak sleduje, máme hodně tělesnosti v té prorocké službě. Ale, pane, my přesto nejsme proti té službě, nejbyž my jsme pro ní, pane. A dej průlom těch apoštolů. Haleluja, haleluja. Amen, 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 amen. Pojďme jenom uctívat Pána, děkujeme ti, Duchu Svatý. Jo, přijímáš to slovo pro nás, usazuješ to.